Samý Jágr tady. Další Jágr. A tohle je nějaká hezčí verze Jágra, než si někdo známe z televize. Koďáčko, věk. Lang. Dostaneš na tvojí vejšku ideální hokejku. Já bych to viděl na tuhle. Fischerovka. Jo. Ty trénujou tyhle kluci, to jsou trenéři. A z Toronto. Jo. Mladý pušky z Toronto. No. Kozlíku, škoda, že už za nás hraješ, jinak bych tě draftoval, ty vole. A pozor, ticho, Puščenko. Tak co, slečno? Krásný, slušivý brusle. Jo. Taky, krásný brusle. Krásný. Kolik dal golu? Vyriu. Dobře. A pozor, tohle je ligový golman. Přáváte plány, jo? Jo. Než mě trefíš ty, gaunere. No. Dobrý. No. Tak co dáme, vrusíme? Vrusíte dobře? Jo, když tak, jestli chcete prostor na ty axly a na ty piruety, tak já vám tady je voliženou. Jo, když tak jim řekněte o ní. Topkins, začínáme, pojď, pojď. Tak 3, 2, 1, teď! No, 17,99! Je to dohromady? To už nejsou soupeři, no dobře, pojďte. Tak 3, 2, 1, jedeme. To je spolupráce. Ne, na to závek ne. No. Tak 3, 2, 1, startujeme. Jágr na trati. Je to s polívkou. Dobře, 28, pěkný výkon, děkujeme. Tak 3, 2, 1, jedeme. Ne, musíte se držet.
Já tam napočítám trestní body. Pojďte. Slalom podánej. No ale počítá se čas až slečny. Smula, no. Vidíš to? No, 20, stejně bys to nevyhrál teda. Dobře, 30 vteřin. Jako nesklamali jste mě, ale zase, že byste mě úplně potěšili. Tak. A až já ti to odstartu, jakože řeknu 3, 2, 1, teď, tak potom si řeknu teď, tak ty můžeš jet, jo? Tak prosím tě, 3, 2, 1, teď. No jistě. Teď, jako, klidně přidej, neboj se, jo? Pozor, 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 pánové. Tady jedou jezdci, nebo jezdkyně. Dobře, nechám tam trestný. Nechal jsem tam chvíličku trestný za ten pád, jo. Dobře, 25-38. Tak tady přidává trofej. Do nejlepšího brusleře. Těchto Vánoc. Tak poprosím. Pozdu, pozdu si, nechci nějakou. Jasně, to je to, co jsem dostupal. Jo? Ještě. Tak. No, to se mi líbí. Pukáš pozor a pozor s tím pukem. To je značkovej puk. Super.